Mělo to být v roce 2018 naposledy. Tehdy byl neprodyšně uzavřen do té doby volně přístupný vchod do podzemního komplexu Richard. Minulý týden nastalo nemožné a nejen, že se můžeme do podzemního komplexu podívat, ale pokusíme se prověřit i jedno podezřelé místo, o kterém hovoří některé výpovědi. Nejdřív mrkneme do ní, mám kameru na výsuvný tyči, natočíme tam, jak daleko to zhruba vede, ale nemáme čas to měřit. Tady se dá krásně dojít, jo? Takhle se to obejde. Takhle se to obejde, ano, je to lepší tady za tou zdí. A tady to vlastně máme, tohle to je to místo. Tohle je to nejpodezřelejší místo. Toto podezření se táhne až do 60. let, když státní bezpečnost plánovala takzvané aktivní opatření Richard, při kterém se pomocí cinknutých dokumentů pokusila očernit tehdejšího západoněmeckého prezidenta, sbírala svědectví o zločinech, které by s ním mohla spojit. Mimo jiné zaznamenala i informaci od doktora Macka, který shromáždil výpovědi vězňů, podle kterých bylo do Richardu na samém konci války cosi přivezeno. Podle neurčitých hlášení to skončilo kdesi pod velitelstvím. To je součástí našeho paralelního výzkumu. Minulý týden se ale po 6 letech naskytla jedinečná příležitost ověřit ještě jedno podezřelé místo. Ale nebude to moc pohodlné. Jak jsem už připomněl, komplex Richard je zabezpečený od roku 2018. Na místě vchodu vyrostla dvojitá zábrana ve formě železných vrat, mezery a zděné příčky. Kdo chce tam, musí se dovnitř nasoukat větracím otvorem, nad téměř 4-metrovou propastí se otočit a udržet se přitom na tyčce šířky slepičího bydýlka. No a dál se prosoukat stejně malým otvorem ve zdi s vyčnívajícími výstuhami a najít kramle. Na tomto místě bych chtěl zdůraznit, že celé akce v provedení báňských záchranářů jsme se mohli zúčastnit díky velkomyslnosti Národního památníku v Terezíně, který nám dovolil pod dohledem statných záchranářů provést krátký výzkum. Vy tam rozhodně nelezte, natočí vás kamera, ještě než se tam dostanete, dostanete na bančeno. Ono podezřelé místo je chodba číslo 31. O něm si už v 80. letech Chile dopisovali dvě šedé eminence přípravy dokumentu Československé televize. Jehož důvody vzniku jsou dodnes nejasné a možná taky trochu nepěkné. Pokud jde o dopis samotný, tak pokud nejde o podvrh, tak v něm Josef Růžička upozorňuje Pavla Malého, že výpovědím o uložených materiálech velmi dobře odpovídá chodba číslo 31. Nachází se nedaleko východu C a D, přímo mezi oběma hlavními chodbami. Je otázkou, proč tehdy chodbu 31 nikdo při natáčení Věrčákova dokumentu neprověřil. A tady se nabízí hypotéza, že skutečným účelem natáčení bylo něco jiného než nález dosud neznámých úložek, ale v uvozovkách nález něčeho, o čem nalézající bude vědět, o co jde. Tady řešíme záhadu chodby 31. Teď stojíme tady. Přišli jsme, stojíme tady. Chodba 31 někde v půli až ve 3/4 je založená. Na sucho, zdá se. Nad tím je dutina, tak tam strčím dát kameru na tyči, jestli to vede do tohohle prostoru. Protože když obejdeme to pak chodbou 30, tak tady je betonová zeď. A nikdo neví, jestli ta betonová zeď už je obetonování chodby D, což by znamenalo, že by ji museli rozšířit a ty chodby by takhle přetly. Jasný. A nebo je to dutej prostor, tenhle ten, který chybí. Je to jednoduchý, tloušťka zdi je zhruba takhle. Jo, a že bychom chodbu 30 vrtli tu zeď, jestli vylezem v chodbě D nebo ne, nemá cenu to nějak měřit. Čili úkol jedna je tady kamerou prozkoumat 1/30 a provrtat tohleto a tím je to daný, jestli tady prostor nebo ne. Jo, protože v tomhle prostoru měly být v roce 47 uložené výbušniny pro vyhození vchodu D a E, D a C. Dokonce dva vagóny se tam prý vešly. Dva vagóny do Naritu, to by mohlo být v skutku pěkné, ohňostrůjné představení pro obyvatele Litoměřic a širokého okolí, spojené s rovnoměrnou distribucí vápencového štěrku. Samozřejmě přeháním. Začneme tou zakládkou. Chodba 31 má nejprve něco jako polozakládku s průlezem a teprve potom zakládku. S fukem u stropu. A co, řekl bych, 3 metry,
Vidíš, že to je nějaká rozdvojka. No, tam by správně mohla být rozdvojka. Konečná, pustila či kameru. Abychom nemuseli odstraňovat vápencové bloky, na což nemáme čas ani prostor, kam je dávat, zasuneme dovnitř kameru. Při zakládání chodby tu ovšem na budoucí badatele ohled nebrali. Je to nepohodlné, tak jak to máme rádi. Nenecháme se ale zastavit. Takže jsme v chodbě. Strup je dobrý. Dole suť. Průlezný to není, zdá se, ale do nějakého prostoru to vede. Křižovatce. A vypadá to, že to jde i doleva. Doleva je zakládka, zase další, suchá. A to by vedlo k té betonové štole. No, ale k té je to ještě daleko. Takže tam ten prostor možný. Tady vidíme zakládku. To na dně je dutina. Rozhodně ta chudba byla založena úplně až ke stropu. Někdo se v tom hrabal a dál to pokračuje, kam se nedostanem, ale nějaký prostor za tou základkou bude. Chodba 31 tedy není zavalená, je zanešená, přesněji řečeno zanošená. Tomáš připomíná svědectví Antonína Platila, podle kterého vězni zakládali kamením celkem 6 chodeb. Tak tohle bude evidentně jedna z nich. Od místa, kde se nacházíme, je minimálně ještě 5 metrů založené štoly. Naším úkolem je proto zakládku přesně zaměřit, abychom potom při zpětné analýze mohli přesně určit, kam až jsme se to s průzkumem dostali. A kontakt! Jak vidíte, ty největší objevy člověk neudělá při objevování samotném, ale hezky doma u stolu. Mimochodem, teď je ta polozakládka před celozakládkou hezky vidět. A teď potřebujeme ještě tenhle ten poslední úsek a jeho úhel. Pouštím. Ale tohle máš. Je to vyřešený. Teda není to vyřešený, ale to až potom vyřešený. Co jsem říkal? Ještě změřit přesnou vzdálenost od hlavní přístupové štoly. Sledujete tu ladnost a šikovnost? Teď jsem na rohu! V dokonalé schodě se přesouváme o pár metrů blíž ke vchodům C a D a divíme se, jak jen je možné se divit. Chodba 31 se původně připojovala společně s chodbou 30 na hlavní chodbu D. A teď jsme na té 30, jo? No, jasně, 30. No, hele, 30, Jardo. 30, a ona by měla jako odbočit. No. Upper. To je ten prostor, ten možný prostor, hele. Na to budeme potřebovat Laca na vyměření. Tak. Laco, jsme ve 30, jo? Podle všeho. My jsme ve 30. Tak, podle všeho. Ano. By se tady měla stáčet. Ano. Nic? Správně, zkusíme to. A tenhle beton je vržený, tam jste dovyslený, tak tohle už je Dčko. No, nebo taky ne. A nebo taky ne, právě ale každopádně tady... To, co musíme zjistit. Tady evidentně chybí, já jsem myslel, když se Laco koukal do té pravé části. Dčko je z jiného betonu. Dčko je z jiného betonu. Jiný beton je skutečně trochu hádanka. Původně jsme chtěli jen ověřit, zda tu máme co dělat s obezděním z 50. let. Současný portál vchodů C a D totiž vzniknul v polovině 50. let. To se tu totiž v zadních partích komplexu dál těžil vápenec. Při úpravě byla chodba D podstatně rozšířena, na rozdíl od Cčka, které zůstalo v profilu pro důlní vozíky. Tak tedy, je tu jen stěna, anebo stěny dvě a něco mezi? Čili, teď jsme přišli takhle chodbou. Jsme na Cčkový chodbě. Tady je betonová zeď, ale nevíme, jestli jsme na Dčku nebo ne. Tady by mohl být ten prostor, jo? Hele, já se ještě podívám do té 29. Naše potíž je i v tom, že děláme přesné měření podle nepřesných map. Tohle víme, že trochu moc nesouhlasí, tohle je tak jako od ruky namalovaný. My jsme byli někde tady u té zakládky. A teď jsme možná tady, a nebo je tato chodba širší a jsme tady.
Ještě předtím, než napoví přítel vrták, si Laco všímá, že jsme asi přímo na rohu 31 a 30. Ty teda tvrdíš, že tady už by to mohlo začít odbočovat, jo? Ale to vůbec nevím, protože ty mapy nesouhlasí. Buď je tohleto zazívka do Dčka a v tom případě Dčko rozšířili a přetnuli chodbu 31, jejíž zeď bude hned vlevo od nás. A nebo je tu ta křižovatka, která je na mapách namalovaná a Dčko je až za ní. V tom případě je otázka, proč ji zabetonovali. Nezbývá, než povolat základní badatelskou pomůcku, vrták. Je tady ale ještě jedna rozporná věc. Pokud betonové zdi skrývají něco, co sem bylo navezeno v posledních dnech války, je to dost dobře zazděno. Což je trochu rozpor, protože už nebylo moc času. Jak vidíte, betonová zeď je nejméně 1 metr silná, a to je dost. A beton po celé délce potvrzuje i inspekční kamera. Nahráváme, výborně. Světlo svítí. Nebo já ti tam posvítím taky. A tohle je 29. To je 29. Tady je, není klasická zakládka, tady je prostě zaházený bordel. Tak, dej nulu přesně na zeď. Pokračujeme s co možná nejpřesnějším zaměřením chodeb a vracíme se na hlavní chodbu D. Aspoň si vyčistíme obuv. Tak teď se vrtáme v socialistickém betonu z 50. let. Teď jsme na konci. No a tohle to už je dutina nad náma. To už vypadá, že jsme za betonem a vrtáme skálu. Tak moment, já to otočím doprava. Přepnu boční kameru. Jo, ale je ta levá část, jasně. Tadyhle už jsme za betonem a vrtáme buď skálu nebo zakládku. To můžou být kameny, ale tohle to. To může být zakládka. Ukazuje se, že z obou stran nejde jen o rozdílné betony, ale i o rozdílnou sílu obetonování. Zatímco přibližně půlmetrová stěna ze strany hlavní chodby dává smysl, víc než metr silnou ucpávku z druhé strany si nedovedeme vysvětlit. Uvidíme, co ještě ukáže vyhodnocení naměřených vzdáleností. Minimálně budeme vědět, jak přesně velký je prostor, o kterém nic nevíme. Každopádně v 50. letech nebyl při rozšiřování chodby na první pohled podezřelý. Stálo by za to se sem ještě vrátit a pokusit se proniknout zakládkou. Třeba budeme ještě moudřejší. Tak možná zase za 6 let. No a když už jsme tady a čeká nás pekelná cesta zpět, neodpustíme si aspoň krátkou procházku ke sloupovému sálu.